My name is Håkan. I'm from Sweden. I live in Stockholm. And I'm working for Scania. This time I'm visiting Czech Republic and Scania in Prague. And I brought with me the new Scania G410 Streamline Euro 6 and second edition Euro 6. My job is to deliver the truck and to make the journalists like the truck as much as I do. I've been working for Scania for some years now, and my background is I was a professional truck driver in the 80s, and first visit to Czech Republic was I think it was 1985. I was a young truck driver going from Sweden to Yugoslavia at that time. Big adventure. Scania G410 Streamline. V očích odborníků jeden z nejlepších tahačů současnosti, který se vyznačuje vynikajícími provozními vlastnostmi a hlavně velmi nízkou spotřebou paliva. Ostatně i nezávislé testy prestižních německých periodik potvrdily, že žádný jiný tahač se soupravou o celkové hmotnosti 40 tun ještě nedokázal jet úsporněji. Nízká spotřeba však není pouze zásluhou motoru. Za vším je třeba hledat komplexní balíček vylepšení zvaný Scania Streamline. V loňském roce Scania představila inovace svých vozidel pod obchodním názvem Streamline. Modernizace vozidel byla zaměřena na zlepšení ekonomiky provozu a především na snížení spotřeby paliva. Jednou z částí modernizací byla aerodynamika kabiny. Zlepšení aerodynamiky přispívá ke snížení spotřeby. Změny se týkaly hlavně rohových dílů kabiny, bočních spoilerů a střešní sluneční clony. Součástí inovace Scania Streamline byla také druhá generace motorů Scania Euro 6. Tato druhá generace motorů Euro 6 obsahuje v současné době 18 různých motorů od výkonu 250 do 730 koní. Takovým špičkovým představitelem je motor 410 koní, což je 13 litr s unikátní technologií čistě SCR. Oproti svým kolegům z 13-litrové řady má pouze SCR, to znamená, není zde recirkulace výfukových plynů a je zde jednodušší kompresor. Tento 13-litrový motor o výkonu 410 koní má vynikající spotřebu, což dokazují praktické výsledky z provozu, ale i testy zahraničních časopisů. Další inovace vozidla Scania Streamline se týkají hnacího řetězce, a to především převodovek. U převodovek byl snížen jejich vnitřní odpor a systém Scania OptiCruise, automatický systém řazení těchto převodovek, byl modernizován o nový Economy Mode. Tento Economy Mode je navržen tak, aby přispíval k maximálnímu snížení spotřeby paliva. Automatický systém řazení Scania OptiCruise spolupracuje se systémem Active Prediction, což je vlastně chytrý tempomat, který dokáže předvídat topografii trasy. Systém automaticky přidává před kopcem, ubírá před horizontem a používá volnoběžku tak, jak je nejideálnější pro maximální snížení spotřeby. Kdybychom shrnuli veškeré inovace vozidla Scania Streamline, můžeme dosáhnout celkových úspor 8% oproti předchozím verzím vozidla Scania. Tolik tedy teorie. Pojďme se podívat do skutečného provozu přímo za volant Scania G410 Streamline. Immediately change to Eco mode on the OptiCruise, and of course I engage and start the cruise control. And when I start the cruise control, I also engage the active prediction system. So then I set speed, cruising speed 85 kilometers. That's the best cruising speed, the most efficient cruising speed on the highway. And I can also set the retarder cruise control. In this case, I set retarder on 90 kilometers, and that means that the
active prediction and the cruise control system will keep the vehicle between 85 and 90 kilometers automatically. And the adaptive cruise control will adjust the distance to the vehicle in front of me. So now I'm just sitting here comfortable, and I can speed up if I want to with the cruise control with my thumb. I can slow down also, and I can easily adjust the speed with my two thumbs. Scania G410 Streamline s motorem Euro 6 druhé generace není jen efektivním pracovním nástrojem. Díky velmi pohodlnému a ergonomicky řešenému interiéru nabízí rovněž maximální komfort pro řidiče. Když k tomu všemu přidáme ještě automaticky řazenou převodovku OptiCruise, inteligentní tempomat Active Prediction a další špičkové technologie, vyjde nám Scania G410 Streamline jako ideální nákladní vozidlo pro 21. století.